normální? Ne. Bělo před Bělochem je brzná dráha. Tak ty si... Tak jsem skočil, tak si uklidni prosím tě, doktorku. Já nechci poslouchat. To ty vole! Doktorku. Ty vymr... Zbytek není úplně publikovatelný. Čert se, jak bych to řekl, docela čertil. To si děláš prdel, vole! Přechod, ne do prdele, děti vedu, vole. Co to je pro boha za argument? Tak snad právě proto dávám o to větší bacha, když přecházím s dětskama, ne? Ale sranda je, tady ten harant má evidentně víc rozumu, jak ta babka. A pojďme op! Šofér kamionu, tut. Takhle, mohli jsme si koupit taky ještě v tý prodejní kytek něco. Tak ty jsi dobrá píča, vole. Fuck this shit, I'm out. Připojovací pruh je o to, abys jel. Jsme rozjetí, píčo. Měsíci svítí na pomoc. Kurva, driftéři! Ty ještě koní bary, vole. To tam za to píčo, že jsem pustil chodce, vole. Super. No, což tak, to bylo hodina. Jo, jako, není na to dát si park anywhere button a postavit to třeba do prostřed vězdu. Pohoda. A naopak tady ten v tom Peugeotu to vyřešilo celkem šikovně nakonec. No už jsem si začínal říkat, že mě normálně nabourá.
Tři auta před ním blikají, ale neřadí se. Ale ne, výstroji v BMW to stejně nedojde. Když něco nefunguje dostatečně dlouho, tak píče, pojď a teď mi dej vlezano. Píče! Tak existuje šance, že jednoho dne vám už ty nervy prostě dojdou. Skutečně se přestávám divit tomu, že řidiči jezdí na červené. Možná bych ale tu chybu nehledal úplně v těch řidičích, ale někde jinde třeba. Co myslíte? Však co vy jste za kokoty, pičo, kolik jich tam naježdíte, hej? Koko! Jo, čo? Tak a zakončíme to mojí poměrně dost velkou chybou, kdy mi připojení úplně nevyjde. Slečna to pošle do průběžného bezrychlosti, nicméně ten plyn najde až potom a poměrně dost zrychlila, ačkoliv to nejde moc poznat. Takže už jsem neměl tolik času na zařazení se přední a následem přejetí vlevo, jelikož jsem přes kamion neviděl. Takže mi nezbývalo, než si ten připojovák trošičku prodloužit. No, trošičku hodně. Měl jsem po těch brzdách prostě jít, zařadit se před Renaulta a po ujištění se, že můžu předjíždět, zase zrychlit. Tohle byla tedy ukázka, jak byste se připojovat rozhodně neměli. No a pokud by vás zajímalo, jak vypadá připojení, které na Facebooku získalo přes 300 000 zhlídnutí, tak ho můžete najít v téhle kompilaci. Takže budu rád, když se mrknete.